Já bych ji zhodnotil možná jednou stručnou větou. Nevadí nám ani tak výše daní, jako nám vadí neustále měnící se podmínky. A to, myslím, dobře charakterizuje současný pohled podnikatelů. Oni, jak už jsem říkal předtím, mají své starosti vlastně někde jinde. Oni jsou připraveni tu výši těch daňových sazeb přijmout, samozřejmě každý by chtěl nižší daně. Nicméně vadím ty měnící se podmínky. Není problém třeba přístupu úvěru. Ale vadím, že prostě nevědí, jak bude vypadat regulace příští rok, co si zase ten stát. A trochu jim vadilo v souvislosti se zaváděním EET a kontrolní hlášení finančních úřadů, ale obecně u státní správy něco, co bych použil, nejsem právník, ale použiju toho právnického termínu presumpce viny, že se k ním a priori přistupuje jako k podvodníku, který určitě asi někde chtějí něco zašmoulit a někde ty daně pořádně nezaplatit. Na to navazuje jedna taková kauza.